Tímhle tím bys to měl, já už to běžím. Jo, záznam, už jde. Víš, že jede záznam? No, ne, to bylo tam napsáno, nějaký úsporný režim. Teď jede. Penalta. Vele, tady jste doma. Ty vole, to je celý nový. A ty tři trostecelovačky tam jsou. A jich vůbec deset. Je, jich 11. Kde je ten zápas, co skončil? Čau. Ahoj, Jardo. Ale pojď, nechceš dělat kameramana. Dneska, ale jo. 8 tisíc měsíčně. Já bych koukal v kubiku. Kubiku, to je špatný. To je roh, víš. Trefil roh, trefil roh. A oni tady taky měli šákovice tlak a pak... Já vím, no. V začátku taky je pak... Ale nech to neho přivedu ještě většího psa, než máš ty. Já přišel na klasu. My jsme přišli pro body, chápeš to? No, hodně. Ty vole. Kde je ten zapotocký pět? Dneským se ty. Ty vole, gol, hele. Byl málem. To on žere, no, podívej, a kde je, ty vole. No, to je jasné. Hladovej, no. Nedali mu najíst doma. Pomdlel u toho zařízení. Trkáš, čověče. To je strká domů statečný. Uvolnil, ty vole. Parchan se uvolnil. Pěkný to bylo. No, ale lidi určitě nebyl. Se tomu věnoval, když tak býval dobré. Co doktor, že nechodí, vej? Já ho neviděl letos ještě snad. To ono se na to nedalo dívat, myslím. No, to se, já jsem byl lodi na straně, jak to teď už to si nechci. Jo, to jsem ten film sam... Tady se na to lodi nedalo dívat, jo? No vůbec. O vůbec, no. Tady to začalo, ty hra nějak. Záno, to bylo tímto skutečně. No, ale tady teď hralo jako dobře. Teď to hralo slušný, tak jo. Teď mají tlak. Hezky. Franka z toho hodil na roh. To pěkný centr. Hlavně teď víš, že si někdo z těchto těch hráčů neutočil. Jo, že ty, prostě ty lidi, kteří tady jsou, tak se jim schopni vyběhnout, ty jsou pořád hráči. Vidíš tohle, to je super.
počkej, rozhodčí ty rozhoduje o tom Dubera, Tome. Co to bylo zač tady? Tomáši, ty normálně v tom vnášíš do tohoto. Jestli to tak nějak neprostorně, že každý má svůj úkol, to je to lepší. Ale on má jít a šestka pořád. Tak ale Láďo, nebuď přemýšlet, nebo... ale přemýšlet, neblbni, za to nejsou placený. To je pravda. Jo, to bylo ne, tak zbytečně to rozehrál, vej. Ty já to nestíhám, já to nemůžu dělat toho kameramana. Oni hrajou moc rychle. No, já to nemám kvalifikace. Bys mohl dělat šachy, vole. Šachy, no. Zase. To musím nahrát, to je rozhádaný. Konečně se porvou mezi sebou a další. To začíná, ty vole. Začíná řvát, jo. Hezky, hezky. Hezky kuty. To je fuj, ty vole. Hezky. Ty vole. Ty vole. Bacha na kameru. Dobře, Kuba. No Láďo, pojď to chvilku dělat, já to nemůžu dělat. Tak by to pouč, no. No, pojď pokusit něco. Tu chvíli šmrdla. No, šmrdlej. Ty vyšmrdláš gól určitě. Já šmrdlej tam gól. Ne, 16 partů. Oni nedali na jistlo, poslední, co tam měli, jo. Tak to mají dojít pro párky. Ty vole, co to tam bylo? Na prvního putě. Na prvního putě. Tak děláme zbytečně lepší hřiště, protože jsme ještě nedostali za pasy, ty vole. Dvakrát. Dvakrát. A to bylo na zpátek. To je malej fotbal, když jsem mohl rád. V 11. Zatím je to bez šancí. Když jsme mezi ním párek, jestli nám mají převahu, jako naši, ale taková vyložená šance nebyla. Prostě jo, to by nedám. Cože? To by nedám, ale to vyjel, jestli chce. Mala čím dál tím větší, ne? No, padá. Je pěkně mokrý, za chvíli. Pasky. Ach, tam někdo pouští z pytle mohl, to není možné. To je ještě čím dál tím horší, no. Je, víc. A už jste to mělo... Ten to nějak netrefil tady na přerušení teda. Takže už měla být... Hlavně to zvedněte, jasno. Prosím. Narvi, jestli tam narvi na penaltu, zabijem. A nebo tohle taky prorazit. Nic první, Dobře. Bacha, bacha, bacha.
Od 11 má být jasno. No, no, ne, ne, nebo dá. No, vypadá, je kapitán, nebude. Vypadá, když to padá, a ne, nahoru. Za Pardubice má tam normálně 20 stupňů a sluníčko. Za Pardubice má. A už hele, ono už se dere to sluníčko, vidíš to? Ty vole. Co, herečko? On se nakop sám, vole. Záznam. Ho vzal. Može. No nic extra, tak on vzal ho. On ho vzal sám, víc, jako on se vzal sám, no. No, já. Šel do toho moc, to tvrdí. Myslíš, že nám dá gól, nebo co? Ti to říkám. No, nediv se po včerejšku. To už je druhý balón a už jiný. A je labé, vole. Nestihlo to dělat. Je to tam vidět, já tam vidím. No, takhle. Je to super. Jo. Ten hráč je uprostřed. Jo. Jsi lepší než já. Já tam nevidím, víc, já to beru citem. Ne, děláš to dobře. Hezky. Holka fasuje, hele. To mohla hodit už ne, když to měla v ruce. Ježiš, ty vole, co to utopnou. To škoda. To bylo rozebraný skoro. Končí. Hezky on to. No, ty vole. Hele, hele, hele. Vemte mu to, ty nebudeš vystřelit. No, to je malej Messi, ty vole. Ani vacha. Má jít, teď má před sebou mě, kdy byl před tím hráčem, proč přihrává, když může jít sám. Ještě 10 metrů, nebo 15. Ty vole, ala bejlo. Ty teď začne hrát tušeň, ty vole. Hele. To by běhali. No, už se zabíhali 20 minut a už jsme taky byli, vole. Takže to tady bylo poslední. Tlačí, tlačí, pak prohráli, vole. Jo. To bylo lepší. Čau, ale. Ty vole. Dejte si to. Dobře. Dejte si to. Ty vole. Ukáva, vole, no. To je jen si vole, tak se to dělí. To si nedělej, nebo stále i Viktorovi. Ten byl pěkný, no. To je výstava! Jsteš tam natočenej!
videu na Facebooku a všichni se těmou smát. A teď jsme hráli ten minulý týden, tak tam jako když tam ty brankáři nebyli na jedné i na druhé straně, tak to skončilo 7-5. 8-5. Nebo 7-5. S kým jste hráli? Řeš, Husinec, Řeš. Ale co šlo mezi týče, tak tam spadlo na jedný a druhý. A to jsme prohrávali na 3-1. Pak jsme prohrávali nějak 5-3. Pak 5-3, no. Ale jo! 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 Nechal v zvyklosti mu uvěra hodit třídy nahoru. No. No jo, no. My ty body nepotřebujeme, tam není kam spadnout. No to je pravda. Ne, potřebujeme. Tak v tom krámě, ne, ta prodavačka říká, sbíráte body? A on říká, nezbíráme, jak jsme spartěli. Já nevím, teďka revizovali s Teplicema, ne? A dneska hrajou s Bohemkou. Jo, s Bohemkou. Poledne, jo. Na Spartě. Jo. A zítra je Slavie. V Plzni. No. Od pěti. To Sparta by, ale už ani ne, ať neprohrává Sparta. Je to, já to nechápu, no. Akorát No, Jilek má ještě horší výsledky než ten Stramačov. No to má, no, to jsem tuhle viděl někde. Taky půjde. No jo, ale to je prostě nekonečný, ale to je furt dokola, víš. Totiž je dobrý kupovat futbalista ve Spartě. Ve Spartě nehrajou, tak mu nemůže hrát. Když Sparta postavila Plzeň, víš. Ať to byl Limberský, to byl Čech. A Hovorka teďka, nejlepší stoper v lize. No celou dobu, jak s Horvátem to začalo kdysi, že jo? Nebo nejenom Horvátem. No, Koláš. No. Jasně. A i Limberský tam hrál, že jo? No. Limbák hrál ve Spartě, no. No jasně. Oni vyházeli lidi a ty šli do svou Plzně, víš. Vzali, Vrba je dal dohromady. No. Čermá. Hele, to bylo přetažený malinko. Offside to je. Nejlepší bylo. Proč to nejde? Já myslím, že ve Spartě to by bylo hráči dobrý, ale není tam klid v té kabině. No. No, psychika je prdelita, ale to je v hlavách už strašně dlouho u nich. Nastoupí a už se bojí. To je o výsledek ještě nehrajou. Ale kolikrát má prostor, on to může jít. Má hráče ještě před sebou. Prostě tleskáš, takže to je hráč. Já jsem tleskal se bojí, no. Kolikrát dostali v nastavení góly? No hodně, no, protože hájili, že bojovali se spolu o výsledek. A... 2-0 do poločasu 4-0. Stačí 2-0 konec a ty 3 body. No jasně, no, musí hrát, ale no. No hele, hezky. Pojď.
Ale strkal, strkal. Náš, jo. Pardon, neboj se vystřelí! Dobrý kuci. Dobrý je to. Máme už zase na jaro, ještě připravený poslední. Hezky to udělal. To bylo pěkný. Hele, hele, hele. Jedem, Spartak, jedem! A co se stalo? Já jsem to neviděl. Tak pro manžel to je to. Kaka na patách! Ale funguje. Funguje dobrý. Skákat na patách, pokoukujem. Já jsem to ještě nezavěděl, řekl. Bude rád, to bolí, teď to bolí. To je ok. Ale zapamatuji si to, že ty paty fungují. Já to tomu budu hrát strepem, jsem si zrát. Co to máš za strepem? To je na co na bolest. No, na to ty. To to je na to na honzení. Už to dobrý. Tak mi je, co my budeme dělat? Pojďte na busta. Mají tady zimu. No to jo. Ale máte pěkně posekaný. Posledně jsem, když tady dali ty pandy, řekl, to bylo dlouhý a to, ten míč se zastavoval sám. Teď je to lepší. Ale je to taky flekatý člověk. Vemte jim to, hlavně nestřílejte. Záda, vole, tam křičí. Ty jsi, vole, podívej. Ježiš, vole, Roman, vole. Co je? Jím to vykopni někam daleko, radši. No, ježiš, tam. To je dobrý. Prostě jde, ten tu nenechá se do trky. Ty vole. Jdeme, jdeme. Ty vole, já zase točím. Já jen toč. Už se nic neděje, víte. Teď budu točit víc. To není tenis, ty vole. To bych to, by to ukroutil. To chodí nestřílí, ty ho strčil teď. Jo, jo, no, to neviděl. Už nikdy tak, jo. To neviděl, tady to neviděl. To má zamožený ty brýle. Já vím, že teď konc spal. Ty vole, tam je ty vole ta brána, ty vole. Ale to širokouhlej objekty. To je vole, jděte s tím pryč. Hezky. Tak kluk umí učistě, umí klučko. Na paty. Dobrý. To rukama. Ale tak stejná. Je to drželé, to je zazbytel. Zazbytel ne? Tak bylo, že to je zlovo. Tady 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 je tak a ještě tenhle balon zakoupěte kuce po fotbalu. A ty končíme, ještě tam má jeden. No, pod lavičkou. Holky si s tím házej. Jo, ještě tam, jak mají, hej, ještě. Máš vál? Ten je tenistů. No, tamhle, vole. Ten člověk je spokojnější, když to je takové. Dobře, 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 dobře
Běžte ven, běžte ven. To je narouch, ale vy. No, ale on se tam nedrží. No, tak teď je to. Je to na tenise, je to na tenise. Holky, vraťte balón. Ty, kuče. Tak prosím, pojďte na. Dobrý, dobrý. Zára, zára! Zára, zára! Zára, zára! Zára, zára! Zára, zára! Zára, zára! Zára, pro. Já tak střílet a byl to gol. No, měl střílet, no. Když nevíš to, co... Není to krkoun, je to to. Když nevíš co, tak vystřel, ne? Jak se řekne. No, dobře, dobře to dopadlo. No, tohle to se asi nedá prohrát. No, to nevíš. Takhle dá se všechno založený, ale... Dostaneš jednoho náhodného a seš prdelivý. Jo, vyloženě jsou běhavý, běhají, běhají to. Ty vole, moc nízko nějak. Ty jo. Vypni mu to zpátky, no. Hezky, je přetažený. Ty vole! To je jedno, pokus, co je. Panučanu. Špatně posekaný. Ale v teniská kule, tak to klouže. Jsem líbí, když ty hráči mě všechno klouže. To je taková převaha, to je nejasná. Tej křídlo, vole, no, pojď, vole, ale. Bacha, hezky. To on je rychlej, ty vole, hezky. Technicky, jak ty dobrý. Ty vole, proč to... Ale tam někdo měl nabíjet, to 16. Tam dá roli, který tam k tomu přihrádám, tam mám na to roli. To 16. To 16. Tam mohl být. Ne, to mě dá roli. Ten to mě akorát přímo co si dobře nabodlo, že? To neviděl, ty nogu. Ty bož. Hezky. Nějaký takovej bojovnej, víš? Hrám čakujci. To už je starý partál, taky to je ten tak to je jasný. Vemte mu to. Dobrý, dobrý. Roh, jo. Jo. A měl to být nahrávka. Pokročila už. On se jí vhrát, jo. Snad ne. Že kopu tě na hovo. Ty, oni už ani nekopnu ten rok. Ne, ne.
Ty vole. Střílí vole z novýho proportu, ty vole. Tak jsou takový, který to uměli, vy? Pele, nebo kdo to dal? Ale jenom nohou. To vytočil. S pravačkou zprava. Jo, to panenka dával. Jsem viděl, jako to je jako starý chlap, jak se po pohorovi narozil. Z 10 rohů nikdo nechytal, dal 2 do brány. Ty krávo, ten do něj zajel, ty vole. Ty vole, to je masér, vole. Karta, karta jasná. Máš za žlutou, kamarád. Ty vole, to je zvěstníkne, místní zvěstníkne. To je vyhazovač místního lokálu. Je kruh tamhle, Jirky Čechov. Pěkný prase. To je ho teda, tvrdý, jo. Je. Nevadí, kluci. Víte třetího gola, to je takový gol jistoty. No, co? No. Hezky. Hezky, Jirko. Hezky. Ty vole, to je svíce. Kudovej šu. Svíce. Hned se vyjasnil. Dobře, dobře. Pojď to tam, bo. Dobře. Ne, dobře, ale je to náznak. To je dobrý skoro. Hezky. Žvonde. To je bejk, ty mě tak sere, ty. Kdo? Se pojď do hraje. No jde, jo, no jo. Hezky. To bylo hezky, Mateš. No vidíš ty. Roman se rozchytal. Tady je fleku. Ty vole, on ani nepřihraje, ty vole. Jednu blbou minutu měli, no. V minutě dostali dva góly. Hraje ten Union dneska, ty vole, taky. Ty vole, on bude střílet, to je sečo. No to asi jo. Kým to teďka nějak? No to v sadě zařízli. Trenér dostal červenou, někdo ještě červenou. No jo, já to moc nesleduju, ale... Přehoď ho! No dobrý, dobrý. Ale to zvedne. Padaj, no. Se pak podíváme, kolik to je. Oni hrajou taky od 4.11, že jo? No, taky no. Hezky! Jdou 4 na 3.